Takže boost lidi, já vás vítám z tohohle tutoriálku, jak si dát do Minecraftu skin. Já vím, takovýhle tutoriálku už je opravdu velká spousta a už vás to asi nudí a asi to sami znáte, ale já i přesto nezdávám, já chci to udělat. Doufám, že já si teda osobně myslím, že nebudu mít hnedka tolik zhlédnutí jako někteří ti borci, kteří to měli první, protože samozřejmě už to skoro každý zná, ale já to dělám i jen tak pro zábavu, protože mě to baví natáčet a budu v tom pokračovat, ale s vaší podporou. Tak jo, ok, musíme mít teda nainstalovaný Minecraft. Prvně vám ukážu, kde ho sehnat. Takže rozklikneme webový prohlížeč, vyhledávač Google. Buď si to koupíte přes Minecraft, jenom obyčejnou stránku Minecraft tady, která je tady. Registrujete, koupíte a máte ho, což já ho mám koupený, protože premium účet, jako já jsem pro tak jako to, ty originální hry a tak. Tak, teďka ten skin, ale bez prémiového účtu, protože hodně lidí nemá prémiový účet a proto jsem to rozhodl, že udělám bez prémiového účtu. Takže prvně si vybereme vlastně skin, nějaký skin, jaký se vám bude líbit. To musíme najít na stránce Skindex. Všechno bude v popisku videa stránky. Vyhledáte to na Skindexu. Na Skindexu se vám zobrazí strašlivá, ale opravdu strašlivá spousta skinů. Když tak můžete dát Wipe More. Nevím, sorry za výslovnost, a můžete putovat prostě, já nevím, kam až to půjde. Jo, protože no, chápete, prostě jako je toho strašně hodně těch skinů, kdo to vymyslel, a jestli tady můžete utvořit skin. Stáhnete si třeba, nevím, skin Power Guy 50. Rozkliknete vlastně tu jeho ikonku. Stáhnete si to tady jenom do počítače. Přetáhnete, vlastně já už mám stáhnutý, takže vám to nebudu ukázovat. Přetáhnete si ten skin na plochu, musíte ho dát sem. Hej, tenhle. Já mám takovýhle skin, prostě obyčejný skin. Tady tento, takového panáčka. Tak, to je první věc. Druhá věc. Kde půjdete tady na tohle, tak to na spouštěč, nebo co prostě vyhledává programy a tak. Tam napíšete procento appdata, procento, tam budete mít složku roaming, rozkliknete taky .minecraft, rozkliknete, bin, zase rozkliknete a budete mít takovou složku Minecraft JAR, akorát tam budete mít trošku v jiném. Dáte otevřít v programu WinRAR archiv, v jiném vám to nepůjde. Tady budete mít toto. Tak, rozkliknete složku mob a tady budete mít váš stávající skin. Tady ten skin smažete, naprosto ho vyhodíte úplně od všeho. Od živého, já nevím, co mám ještě říct. Od světa odvoďte prostě. Hoďte tam tady tenhle skin. Já to dělat nebudu, protože zbytečně bych si mazal a zase to skin, to je, chápete. Tohle to přejmenujete, tohle to budete mít teda, pardon, ještě úplně na nějak nějakým blbým přejmenování. Tohle si přejmenujte na char. A pak to až teprve přetáhněte do tady tohodle. Tohle to smažte. Prosím vás, smažte to. Nejdřív to smažte, vyhoďte to z té složky ven a smažte to. Až potom tam dejte ten skin, který vy chcete. Vy si potom zajdete jenom na Minecraft. Poněvadž se nám to uloží. Pardon. Co to je? Promiňte.
chci zpět. Rozkliknete Minecraft, spustíte ho, já se přihlašovat teď nebudu, je to úplně zbytečné, ale vy ano, prosím vás, vy se přihlašte, nebo nemusíte, to je jedno. Dejte login, jestli máte koupený, tak se vám tohle neukáže, jestli ne, tak musíte dát play offline. Dáte třeba od creative, tada, a mám tam tady tenhle ten krásný skin, co jsem si vybral, nebo co jste si vybrali vy. Takže děkuji za shlédnutí tohle z toho malého tutoriálku a doufám, že budete mi dávat nějaký odběry a nějaké ty lajky a hlavně odběry. A sledujte můj kanál, já vás moc prosím, ano? Tak jo, tak se mějte, čagy.